Takže zdarec lidi, je tady Máchal.cz u Let's Play na hru Assassin's Creed 2. V minulém partu jsme získali skrytou čepel a šli jsme zabít, jak se jmenoval, nějakého, nevím, nějakého tlouštíka, který zradil naši rodinu a udělal to prostě tak, aby popravili mého otce a bratry. Za co jsme se mu pomstili, takže jsme mu pěkně probodali tělo. Pak jsme utekli a schovali se v kupce sena a tak to skončilo. A teď máme někam jít a počkáme, než přijedou tady ty červení týpci. Hodě. Víš? Dobré. Tak. Vykřišník mi ukazuje cestu. Ne, dobré. Tak. Tady je lučišník. Ne, není. Dobré. Jinak díky za 10. odběratele. Vím, že to není fakt nic moc, ale já fakt nemám nějak, jsem vůbec známý a za každého odběratele jsem rád. Takže plánuju, že asi v 15 odběratelích uděláme s kamarády nějaký dlouhý speciál v nějaké hře. A nevím, ještě uvidíme. Jo. Ježíš. Sakra. Všiml si mě. O, tak to ne! To nedám. No, ježíš. Já nezabiju všechny. No dobře, pár jich zabiju, ale určitě ne všechny. Tak. Tak, pěkně. LOL. Master Ezio ala Máchal.cz. Takže zdráme pryč, než sem dojdou další. Tady. Hop, nalešení. Plešení, dobré. Když to přeskočím, to nebudem to riskovat. Tak. Ano, tady je ten nevěstinec. Tak, zaťukáme jako slušný asasín. Čauko. No, nazdar. I think it's best I leave Firenze. Where will you go? My uncle Mario owns a villa near Monterey. Tak strýček Mario. You're still a wanted man, Ezio. What would you have me do then? I've seen posters all Sam si across the zahrabat. district. Tearing them down will help the city forget your face. No doubt the heralds also inside the public. Bribe them, and they'll speak of No other problema. things. Or you could hunt those who bear false witness Zabít, against you. tak to bude ještě They lepší, traded dignity protože for jsem coin. asasín. The lost would not be mourned. Do To any of dobře. these things, and you should be free to leave. Nice. Nenápadnost, musíte se stát méně známými, strhávejte tedy plakáty, uplácejte heroldy a zabijete skorumpované státní činitele. Ne asi. Tak. Tady máme hned jednoho toho. Jo, I got a tento. program for tracking notoriety. This little meter will help you know how far you are between notorious and incognito. Tichu. Nice, 75% asi. This will help you know Tak a if you teď should bychom watch měli your strhnout ten actions. plagát, It'll který also by tell nám you if the tam notoriety měl level is part of Ezio's memory or asi not. 25% ubrat té známosti. Tak, ale kde je? Musíme ho najít. Tak. Kde je ten papír? Tady. Tak. Pěkně. Stovky, super. Skočíme dolů. Dobré. Hej, a kdybych si někoho zase zabil, ale ne, nebudeme se zdržovat. Budeme hrát prostě příběh, nebudeme se zdržovat téma. No to je jedno. Bentornato, Ezio. Were you successful? A to jak rychle. Yes. Padre? Ezio, where have you been? They wouldn't let us leave. And mother, oh, she hasn't spoken a single word since we left the house. Takže zní blázen. Father will need to sort Jsme things mohli out. čekat. Where is father? And Federico? And
Petruchio. Jsou mrtví! Something's happened. What do you mean? Přesně tak. Ano, No, it's impossible. ale je. Claudia, No. you did Jo, everything jo. you could, Piccina. To Nešpek už je mrtvý, neboj. Pohodička, zabijeme všechny. Listen, right now what matters is getting us all someplace safe. But to do that, I need you to stay focused. Do you understand? Good. Will you watch over Mother for me? OK. Co Then we are ready. teď? Thank you again for everything. Stay safe, Ezio. Stay vigilant. I suspect the road ahead is yet long. Moc dlouhá. Arrivederci. Maria a Claudia musí být eskortovaný z Florencie do Velirodu Auditore v Monteriggioni. OK. Tak. On me. No, tak. Jo, za mnou. Jo, nejsem známý. Super. Když tady projdeme, tak to... Nikdo nás nebude otravovat. Ale asi... Běž pryč. No dobře, jsi dobrý metalista, ale... Teď fakt nic nechci slyšet. Dobře. Běžte pryč, já vás nepotřebuju tady teďka poslouchat ty vaše... Vypadni. Tak. Já nepotřebuji odlákat stráže. Hej, běžte do hajzlu. OK, tady. Konec. Ne, ještě čau. Když se moc přibližoval k těm strážím, vidíte na mapě, že jich je tady moc. Jich tady chci prostě. Můžu zdrát taky, tak zdrháme. Jo, pohodička, ani sprint, jo. Super. Oni jsou fakt na každém kroku. Tak. A jak to... Jo, super. Chápu. Mám na odlákat tady téma. Holkama. Alright, go. Cesta volná. Dobré. Qui, let's do it. Let's do it. Přesně tak, Ezio. Super. Step this way. How could this have happened to us? I don't know. Nevím. Will we ever be back? I don't know. Hej, ty nic neví, ty jsi úplný vymatlanec. No, nevadí. Nebudem se ti smát. No, tady něco bude, nějaká zrada. Seguimi. What will happen to our house? I don't know. Držbu! Už víš, že nic nevím. Tak. Were they given a proper burial? Yes, they were. No, pojďme. Let's go. Vzpomínka synchronizována, druhá sekvence byla dokončena. Yes. A kde máme ty sestru a matku? Nevadí. Hop. Co teď? Já tak miluju ten náš oblek. Super úplně. Nemůže být nic lepšího, než mít asynský oblek na sobě. Ne, dobré, co bude teď? Dlouhé načítání, to snad ne. To je ta naše vila, kam máme jít? Toskánsko 1476. Jo, takže sem se máme dostat, jo? Nebo už jsme se sem dostali? Uvidíme. Aha, jsem ještě na cestě. Tak jdeme. Co je? We should be close. Grazie Dio. A tak. Pomoc na silnici. Maria a Claudia musí být eskortovány do Velirodu Auditore v Monteriggioni. Ne asi.
Seguimi. Jdeme. Jdeme si hrát s asasíňákem. Ne, ještě někoho pořežeme. Mohl bys si ublížit. Ne! The fuck! No nazdar. How could you leave a Firenze without saying a proper goodbye? Ezio! What do you want, Vieri? So many things. A larger palazzo, 2 new steeds, Proč 2, ty vole, to máš 4. prettier bride. Oh, and yes, your life. No ať ti utrhnu koule, takže budeme si rovni. No pojďte. Aha. Hohoho, to bylo rychle. Ty svině nechě. Tak. To bylo easy. I grow tired of this game. Finish him and do not spare the women. What the What fuck? sorcery is this? Not sorcery, boy. Skill. Show yourself. As you wish. Here, use this. To je ten náš strýček? Kill them all. Myslím, že jo. No, máme posily. Zdrhej ty sračko, jenom zdrhej. Ježiši. Máme meč, super. No tak. Ne. Ty vole, málem jsme umřeli. Ale nebude to horší. Nechtěl bych. Sorry, stříčku, sorry, promiň, nechtěl jsem to udělat. Dobré. Pěkně. No tak pojď. Pěkně, zon nabodl. Zabít ho, no tak zaměřil. Au, dobré. You have my thanks. Keep the sword, Ezio. Do I Díky. know you from somewhere? Don't you recognize me? No, It's a me, Mario. Uncle Mario. It's been too a long. kdy máš tu čepičku? A větší knírek máš mít. A máš být menší. A větší pupek. No dobré. Rozná ryba, musím vás všechno zaplít. Let's get you all away from here. Dobře, takže teď bychom měli být v té... Ano, jsme u té vily, přesně tak. Vyplně si životy. Čouko. Casa dolce casa. Prozkoumejte s Mariem vilu rodu Auditore. Ne, asi. So, tell me everything. They executed father for treason. Narodil jsem se... Federico and Petruccio too. Teď držím v They ruce came for meč. me. Ne, You know dobré. why? Nevím. I have no answers, Uncle. Only a list of names taken from a man who wished me dead. I still can't believe they are gone. Don't worry. We will make sense of this. I wish I shared your optimism. Come on, keep pace. We're almost there. I think you will find Drž much- krok, teď já jsem vepředu. Debile. Monterey Johnny was an enemy of Firenze. To mě bude... No fuck. Next Jsem year we'll be debil. friends. Ne, You're dobré. our enemy again and on. I cannot keep track, no. so I have stopped trying. These are honest, hard-working people. Our shops may only carry simple goods, but they're well made. No to je dobře, přesně pro There's a chap asasína. or two. The prete seems a nice enough fellow, but I've never been much of a believer. Did you know the Villa Auditore is almost 200 years old? It was built by my Ne, myslel jsem si, že 300. kinds of secrets. Protože Keep your eyes open. takovou barabiznu nemá ani With all the fighting that Plakatoš, jo. this place has started to get a bit rough around the edges. I wish I could do something about it, but I just don't have the time or money to fix Tak, things up. půjdeme dovnitř, či co? Co budeme dělat teďka? Strejdo. Here we are. Casa Dolce Casa. So, Domov, sladký domov, samozřejmě. It's most impressive, Uncle. she's seen better days. Takže naši nové doupě. Believe me, I'd have her shining again if only I had the time. Now that you have had the tour in Nipote, you should go and outfit yourself. My men in the market Okay. are expecting you. Return here when you are finished, and we'll begin. Dobře. Begin what? I čím? thought you'd come here to train. No, Uncle. I came here to escape Firenze. Až třeba I na intend to take my family Antarktidu. further still. But what about your father?
He'd want you to finish his work. What work? My father was a banker. Napsat účtenky. He did not tell you? I have no idea what Ne? you're talking about. Ma che me convieni, Giovanni? Where to even begin? Go and fetch the gear in the market. It will give me time to think. OK. But that's that. We'll talk more later. Some spending money should you need it. And if you find yourself in need of rest, I've prepared a room for you on the top floor of the villa. OK, příjemný pobyt. Tak. Nice, máme. Tady si máme koupit nějaké vybavení. Nevím, co si koupíme. A tady je kovář, ano. Holeně a dýku. Zbroj. Vybrat. Přijmout. Tak. Malé zbraně. Dýka, výborně. Tak. Tak. Vytaz dýku. Je rychlá. Super. Ještě u lékaře. No myslím, že počkat. Kupné léky. Jo, jeden si musím koupit, tak. Tak, nakoupili jsme všechno potřebné a já myslím, že bych to mohl ukončit, takže jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru, popřípadě nějaký koment a budu moc rád za odběr, takže se mějte do dalšího partu. Čus.